Zdarec lidi, My God Vin je tady, po dlouhé době slíbený reviewčko na Xiaomi bezpečnostní kit Xiaomi Mi Jia. Bezpečnostní kit, který je v takovéto červené krabici, těch kitů je několik podle množství vybavení. Já mám zrovna kit, který obsahuje gateway, obsahuje zásuvku monitorovanou, tu jedinou nepoužívám, všechno jsou to čínský standardy, OK, takže s redukcí. Obsahuje čidlo na dveře nebo na okno, jedno dá se dokoupit, obsahuje pohybové čidlo, jedno dá se dokoupit, obsahuje chytré tlačítko, jedno dá se dokoupit. Hlavní, co je nejdůležitější, je tenhle ten gateway. Mám už nasazenou českou redukci, takže Čína, lup, zapíchnu Česko. Tenhle ten gateway je vlastně mozkem celé bezpečnostní sítě Xiaomi. Hele, funguje tak, že propojuje veškeré tyhle ty malé drobky prostě nenapojím na Mi Home, jo? Napojím je na gateway a gateway je spojená s Mi Homem nebo s nějakým jiným ovládacím softwarem. Nevím, jestli to jde třeba přes nějaký Philips nebo přes nějaký Google Home nebo něco podobného. Neskoušel jsem, používám Mi Home. Důležitý je, že umí přehrávat hudbu, umí blikat, umí fungovat jako alarm, to přehrávání hudby je na tom absolutně nejméně důležitý, i když v rámci využití jakože budík, OK, alarm, nastavení sirén a tak dále, docela zajímavý a jde na něho navěsit nejen to, co je teďka tady v balíku, ale navěsím na něho chemický čidlo, čidlo kouře, čidlo vlhkosti, kameru, navěsím na něho spoustu dalších věcí, potažmo můžu dokoupit několik pohybových senzorů a můžu s ním rozsvěcet světla v bytě a podobně. Tohle všechno mám takhle nastavený, my se na to podíváme, ale ohledně nastavení samotných scénárií si pak natočíme zvlášť video, protože hele, tohle video by potom bylo strašně dlouhý a neskutečně šílený. Ale třeba tohleto chytrý tlačítko má nastavení funkci na jeden klik, na dva kliky a na podržení. Teď mám gateway vyplay, takže se nic nestane. Pak se projdeme po bytě a podíváme se, co dělá tlačítko, jak se mi zapínají světla, něco už jste viděli, něco uvidíte poprvé. Každopádně celkově ten set hodnotím velmi dobře, protože byt mám zabezpečený, vzhledem k tomu, že mám ještě vlastní napájení, okruh, tak mě nezajímá, že by někdo vyhodil pojistky, takže všechno funguje, po internetu jsem kdykoliv upozorněnej, že se doma něco děje. A dá se nastavit třeba citlivost kamer, aby ten gateway nebyl tak moc citlivý, aby vám nechodil alarm pokaždý, když se třeba venku zahejbe strom, zahejbe listí a pohnou se stíny na zdi. A další věc, stejně tak čidla nebo pohybové senzory se dají nastavit, jestli mají reagovat jako alarm, to znamená něco se tady pohlo, se spínám, začínám kvičet, a nebo jestli mají fungovat pouze spínač jako spínač pro určité scénario. Hele, my teďka půjdeme na stůl. Podíváme se na základní obsluhu v Mi Homeu, na to, jak to spárovat, na to, jak to vypadá trošku víc zblízka. Pak to zapojíme do reálného provozu, já vezmu kameru a projdeme byt a ukážu vám, co se s tím dá přesně dělat. Okay? Než půjdeme na ten stůl, vás si poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, uděláte mi tím velikánskou radost a veškeré doplňkové informace s tím, co já používám tady z tohohle smart homeu, tady z tohohle bezpečnostního kitu, je samozřejmě dole v popisku pod videem. Jdeme na ten stůl. Tak, tady vidíte úplný základ. K tomu si vytáhneme telefon. Takže, Mi Home Gateway. Jo, Security Gateway. Jak jsem říkal, čínská zásuvka s českou redukcí. Tu českou redukci nechám teďka být, protože tady mám, podám si kábel, protože tady mám druhou alternativu, takže Čína, ela, hop, teď se mi uvede do provozu, rozbliká se mi, může na mě mluvit, v případě párování, tak podíváme se, máme to normálně v ložnici, tu centrálu. V případě párování bych samozřejmě dal přidat zařízení. Jo, když bych chtěl, mám tady Home Security, Control Hub, neboli Gateway, OK. A teďka mám popsáno, co mám udělat, podržet na 5 vteřin tohle tlačítko a pak se půjde na párování, tím se resetne. Jo, tohleto tlačítko ovládá spoustu věcí, vypnutí, zapnutí alarmu, jo, spoustu oznámení. To nás teďka až tak nezajímá. My počkáme, až se nám nahodí, až se hodí offline, online. A je online, Control Hub. Tak, Mi Home je trošku předělaný, alarm disabled.
Jedním klikem si zapínám, vypínám světýlko. Jo, světlo si můžu vybrat barvy, jaké chci. Jo, to si nastavu v Mi Homeu. Double klikem zapínám alarm. Teď konkrétně, ano, už se to přehodilo, je enabled. Vypneme ho. Je to zvuk jak od auta, já vím, trošku nadivoko. A teď se můžeme podívat, co všechno zároveň je navěšeno na tuhletu gateway. Tady vidím nějaký záznamy. A tady mám device. Takže mám control hub, windows, window and door, senzor, ten mám na dveřích. Motion sensor v předsíni, motion sensor v kuchyni, wireless switch, smoke detector, ten mám v předsíni u prostředka chodby a smart plug nepoužívám. Smart plug, hele, mám čínskou prodlužovačku celou, šestiportovou, přijde mi zbytečně ještě řešit tohle jako nějaký monitorovací smart plug, který jde na dálku zapnout, vypnout. Nechce se mi. OK? Hele, možná v evropském porádí by to pro mě bylo zajímavé, že třeba časovač světla pro hady, do terárek a tak dále. V tom čínském porádí já bych jel přes několik redukcí, prostě nechci. Dále, co můžu, ještě pardon, auto. Tady mám případy alarmu, případy, kdy se co děje v automatizaci, alarm clock, jo, prostě normální budík si můžu nastavit a tak dále. A tady mám potom svý automatizovaný jednotlivý scénária, to znamená, když se otevřou dveře, zapne se mi světlo v předsíni, jo, když pohybový čidlo zaznamená pohyb, rozsvítí se světlo v předsíni a tady je obráceně kuchyň den, kuchyň noc, kuchyň odpoledne, na různý prosvícení s LED páskem a se světlem, potom no motion, tady předsíň, vypnout skupinu světel, zapnout skupinu světel, jo. A ještě navíc skupina světel pro různé období, to znamená turn on and set light. Nastavím to přesně pro scénario, který mám uložený už v rámci jednotlivých světel. To znamená, pokud vezmu v potaz, dáme si předsíň, tady. Pokud vezmu v potaz tohleto světlo, potom ve favorites mám uložený některý základní světla a s těma mi pracuje ten pohybový senzor. Hele, víc k tomu nemám asi co dodat. Jo, to znamená, pojďme to vyzkoušet v reále, jak to funguje. Tohle tady necháme, jak to je. A já vezmu tuhletu kameru a projdeme se po bytě. Tak. Úplně jako číslo jedna. Zapneme alarm. OK? True. Počkáme dva, jedna. Nastaví se prodleva. První si můžu nastavit prodlevu, za jak dlouho se mě zapne alarm, když kliknu na tlačítko alarm. OK, teď otevřu dveře. Tady je čidlo. Jo? Moc milej zvuk. Fakt, moc milý zvuk. A teď si to přenachystám, mrkneme na další scénu, OK? Teď udělám ještě jednu věc, vypnu světla dálkáčem a otevřu dveře od bytu, jo? Jakmile otevřu dveře od bytu, rožne se mi. Se zaplým, s vyplým alarmem, prostě rožne se mi. Je nastaveno, že se mi má rožnout. Tak, teď se nám rožlo čidlama, rožneme si světlo ještě v ložnici, a rožneme si aj tady lampičku. Takže zaplá lampička, zaplí velký světlo, zaplí osvětlení v předsíni. Používám tohle tlačítko, blik a všude je tma. Mám nastavený scénario, že se mi prostě zhasnou světla, který mám samozřejmě nastavený. To je důležitý, světla, který mám nastavený. OK, jdeme do kuchyně. V kuchyni jsme trochu přesvícení, tady mám teďka normálně stropní světlo, loop, ledkovej pásek a můj vysoce oblíbený kávovar. Hele, tady mám nastavený, že dopoledne svítí modře ten led pásek. OK? Světlo svítí přibližně stejně intenzivně odpoledne. Se intenzita světla malinko zesílí, protože slunce svítí tamtím směrem, nesvítí mi do oken.
a přehodí se LED pásek na fialovou, což je takový trošičku příjemnější světlo. A od 9.10. večer se mi tohle stropní světlo stlumí o dost. Hodí se asi do takového levelu. A LED pásek se přehodí do červené. Takže když jdu po 10. večer něco dělat do kuchyně, furt na to vidím, furt si můžu přisvítit. Ale mám takový tlumený, neruší mě to. Takže kdybych chtěl dělat něco úplně v noci, já dám příklad, udělat si prostě v jednu ráno kafe, tak mě to neprobudí úplně, prostě výpal, ale mám to tak jako úplně do klídečku. Takže možnosti tady tohodle Mi Home Security Kitu jsou neskutečný, jsou obrovský. Jak si to rozmyslím naprogramovat, jak si to rozmyslím nastavit, jak si rozmyslím ty čidla použít, co všecko chci, nechci udělat, co s tím chci, nechci dělat, je čistě na mě. Ale za tu zábavu to prostě stojí. Lidi, jdeme zpátky do studia a rozloučíme se. Ale za mě závěrem něco takového by mělo být, aspoň něco podobného by v každé domácnosti v rámci toho zabezpečení mělo být must have. Někdo mi otevře dveře odbytu, mobil mě upozorní, někdo mi proleze oknem, mobil mě upozorní, něco se v bytě děje, co se dít nemá, pohybový čidla to zaznamenají, mobil mě upozorní. Není to drahá věc, je to de facto investice pár šušňů, ale obrovsky to zvýší zabezpečení, protože je rozdíl, když vy vidíte přímo na kameře, co se vám doma děje, chytrá domácnost to vnímá pomocí pohybových čidel a pomocí detektorů a tak dále, a vy už můžete volat policajty, i když jste třeba, já dám příklad, někde na Havaji na dovolené, můžete zavolat sousedům, policajtům, hele kámo, asi mě někdo vykrádá, jak se na to mrknou, dobře, tohle policajtům ne, to je jasný, to sousedům, policajtům hned prostě někdo mě vykrádá, bla bla bla, vidím to přes kamery, nahrává se to, jeďte prosím na tu adresu, bla bla bla. Jo, tohle všechno je prostě na parádu, takže bych řekl, že pro jakoukoliv domácnost by to mělo být must have, to stojí pár šušňů, ale to zabezpečení se dostane na úplně, úplně jiný level. Můžete mít zámek, jaký chcete, můžete mít prostě zabezpečený byt, jak chcete, klidně trezorový dveře, já nevím co všecko, vždycky existuje nějaká slabina, přes kterou se ten zloděj dokáže dostat, a pokud si takovýhle gateway, takovýhle smart hub bezpečnostní dáte na vlastní napájení, aby vydržel třeba 5-10 minut bez elektrické sítě a už i na to vás upozornil, tak v tu chvilku máte o jeden level vejš. Jo? Vždycky jsou všude nějaký slabiny, to je jasný. Ale na druhé straně je pravda, že čím víc můžu být zabezpečený, tím líp. Tady nejde o to, že se to stát nemusí, že mě někdo vykrade nebo bude nějaký průšvih. Tady jde o to, že se to dá využít ke spoustě zajímavých, příjemných, rozumných a účelových věcí, nejenom k tomu zabezpečení. A navíc v rámci toho zabezpečení, hele, je lepší být připravený než překvapený. Lidi, já vám děkuju za koukání. Užívejte si život. Rozmazlujte se a hele, kupujte si hlavně to, co je potřeba, přemýšlejte nad tím. A hele, přeju vám pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer, podle toho, kdy na tohleto video koukáte. Užívejte si ten život, mějte se a buďte v pohodě. Zatím čau!